A uvnitř mám předmět. Nikomu neprozradím, co to je. Ani teplotu, na kterou je vyhřátej ten předmět. No proč to děláš? Dělám to proto, abych tu ponožku vyžehlil a zbavil všech bakterií, což se mi myslím úspěšně daří. A už to, vidíš, už to nefunguje. Teď se chvíli nedívejte, já udělám... Čáry máry. Tak. Takhle se v Laponsku suší ponožky, že? Tak. A už se dá na slovo. Teď si zkusím dát do boty, jestli... No, ty vole, kdo mě vypadá teďka? Já se zase chvíli nedívejte, aby bylo... Jako já bych nedat, jako kouzelníkovi se nikdy nesmíš koukat zezadu, jako jo? Víš, jako... že to já mám v popisu práce, ale... Nemůžeš koukat kouzelníkovi zezadu. Do toho, co dělá. Já ti podržím kamen. Tak. Ale já pak to mohu, já to ne, ty to platím. Točí, jak to točí, jako to je taky pěkný. Ano. A stále se tak nekouří, ale. Já tomu říkám kůzle v anakondě teda. Musíte pěkně pomalu. S citem. Tak. To je napařovačka. Mil. No Kamile, řekni, jestli to je špatný nápad. Je to úžasný nápad, ale já vidím fleky, kde už ty ponožky jsou úplně suchý, jo. Fleky, jo. Flíčky bych chtěl. Jo? Hele, podívej, Salad, jo, hele, podívej. Jsi si jistý, že to nepropadne. No, uvidíme, proč posuneme dál a bude pokračovat žehlení. Jak se to přišlo vůbec? Mně to poradil Kamil. Uvažuješ o nějakým komerčním využití? Já bych, jako o komerčním, já na to bohužel nemám patent, ale pokud chceš jako bližší informace, tak musíš udělat rozhovor tamhle s tím pánem. Jo. To jsem ale nevymyslel, to jsem viděl. Prdouku, můžeš klidně hlásat hezko, že na sebe ruky rybu každý trouba.